Paměť národa je jednou z nejrozsáhlejších sbírek vzpomínek pamětníků v Evropě. Veřejnosti je přístupná online od roku 2008 jako databáze pamětníků, kteří byli přímými svědky událostí 20. století a zažili dva totalitní režimy, nacismus a komunismus. Příběhy pamětníků ukazují, jak tyto režimy ovlivňovaly životy jednotlivců a umožňují nahlédnout jejich podstatu. Sbírku spravuje obecně prospěšná společnost Postbellum. V roce 2001 ji založili novináři a historici, kteří si uvědomili, jak podstatné je zaznamenat osobní vzpomínky na druhou světovou válku a komunismus. Později začala společnost spolupracovat i se školami. Výpovědi pamětníků pro ně sbírají i žáci a studenti. Oni mají možnost si pamětníka najít sami. Velice často jim doporučujeme, ať se zkusí poptat v rodině, protože se stává, že postarší lidé vlastně ani někdy svým dětem, vnukům nevypráví, co zažili ve 20. století, a nakonec zjistíme, že vlastně zažili něco velice zajímavého a stojí to za zpracování. Nově se společností Postbellum začaly spolupracovat základní školy Brdičkova a Janského, kde se před prázdninami konaly prezentace vzniklých projektů. Na Praze 13 vlastně ten projekt běží poprvé, jinak už se vlastně zapojilo po celé České republice několik tisíc žáků a spolupráce s fakultní základní školou Brdičkova i ze Šijanského byla úplně skvělá. Iniciativa vzešla z Velké ohrady ze školy Janského, kde se projektu zúčastnili kolektivy z 9. tříd. Tak zkušenost je víc než pozitivní. Postbellum je organizace, která ví, co dělá, ví, jak to má vypadat a jak to má být zrealizováno, a vypadlo to všechno úžasně. Budeme velmi rádi pokračovat a budeme chtít, aby tato organizace u nás se stala tradicí a součástí naše projektové výuky.